že se školou nemám úplně nejlepší zkušenosti a trochu jsem se tady cítila, můžu svazovat, uvolnila a trochu jsem to vůbec nevnímala, že jsem teda na akademický půděl. To, že se já nebyla právě při roku, nebo já jsem nevnímala v nějaký úplný výchu. Tak příjemný podvečer, máme tady Karolínu Kopešovou. Ahoj. Ahoj, my jsme tady dneska měli rokovou meditaci. Jak jsi to vnímala tady poprvé meditace na roková, nebo obecně možná na akademické půdě? No bylo to zajímavé na akademické půdě dělat meditaci a ještě rokovou. No to začátku moc nešlo, bylo to takový rozbitý ta energie, ale myslím, že ke konci to bylo kusy, že opravdu všichni meditovali na akademické půdě. Jo, tak. Ovlivnilo to nějak tebe z pohledu lektorky, když si to vedla tu meditaci s tím, že měla povědomí třeba, že tady nemůžeš fungovat vlastně jako pro jiné, vůbec to prostředí? Je tam nějaký program třeba? No, trochu jo, protože se školou nemám úplně nejlepší zkušenosti a trochu jsem se tady cítila nejdřív svázaná, ale tak nějak se to rozpustilo ta energie. Potom při tom zpěvu a pan teda zpěvu, při tom tanci, já jsem trochu zpívala, takže zpěvu. tak se uvolnila a pak jsem to vůbec nevnímala, že jsem teda na akademický půdě. No jasně. Ty jsi říkala, že potom jsme skončili vlastně o trochu dřív, protože tady najednou jako Sirka, že sama se do toho zapojila, že vnímala nejenom toho, co jsme tady vyjedovali, ty skákala, nebyla a běhla. Tak co třeba ty lidi, protože ty lidi, co jsem přišli, tak jsem přišli dobrovolně a zkusit si vlastně něco novýho. Myslím, že by to mohlo trvat ještě daleko díl, nebo naopak kratší ta medice se vydala, by se udělala, bylo by to něčem lepší? No, jako já mám radši, když je to delší, protože já pracuji s katarzníma technikama a ty mám nejlepší účinek, když si jim dá čas, když se na ně nespěchá a když každý si vlastně najde tu svoji odvahu žít sebe a každý k tomu potřebujeme trochu času a když se to vlastně povede už konečně, když se ten člověk otevře tomu prožít si sebe, tak je škoda to utnout. Že jako je dobrý ho podpořit ještě v další písničce a ještě si to užijí a na té oficiální rokové meditaci, která není nějak časově omezená, to samozřejmě je, že jo, ale ten prostor je tam volný, tak je to velmi cítit, jak to graduje, jak se to vlastně ty lidi dovolujou, jak opravdu při té závěrečné relaxaci jdou úplně odpadlí a úplně vyšťavený, ale v tom dobrém slova smyslu, v tom odevzdaném. Jo, jasně. Vnímáš tady v Čechách nějaký posun ke zlepšení nebo ke zrušení, protože tady ještě k tomu v Praze další většina populace tlačená na výkon. Vidíš nějak zvýšení to povědomí vůbec o meditaci a zájem vlastně o to dělat něco pro nějakou duševní očistu? Myslím, že právě díky tomu, že jsme takhle tlačeni tomu výkonu, tak se to dovyvažuje tím, že je furt větší a větší zájem o nějaké meditační techniky. Teďkon hodně větší mindfulness a tyhle ty, jakoby, no, až komerční techniky, což dřív meditace vůbec nebyla nějak komerčně ohraničená, bylo to vždycky nějaká patna na čenců. A myslím, že se v tomhle tom hodně rozmáhá meditace. Někdy je to trochu na její úkor, že tím, jak si věnuje velké množství lidí, tak občas tam občas tak holika jde prostě níž, ale každý si vybíráme svůj cestu, každý si vybíráme svého lektora, svého guru a svého průvodce. Takže prostě pokud někdo se potřebuje věnovat meditaci, tak se určitě najde někoho, kdo mu takzvaně sedne. A právě ta rozmanitost, že se dá meditovat právě při roku, nebo dá se meditovat v nějakém úplném výchu, dá se meditovat úplně v takových, já nevím, v tranzech se dá meditovat a dá se meditovat na halucinogenech a tak podobně, tak ta rozmanitost, která je v Čechách, tak vím, že třeba v Rakousku Německu vůbec takovou rozmanitost nemají a že spousta lidí jako zahraničí jezdí do České republiky, že se tady z toho stala taková metropola, taková meka. A mám z toho vlastně radost, ale i obavu, protože ten, no prostě, všeho moc škodí. Ty přejmě k tomu přirovnání, že meditace je dobrý sluha, však ještě na tím, jak by se to mohlo zvrchnout do špatného stavu, kdyby to bylo třeba špatně vedený, nebo někdo se naučil špatný návyk. Máš s tím zkušenost, že se to může dělat vlastně špatně?
No, teďko nedávno jsem mluvila s někým o afirmacích, které taky vlastně jsou hodně, hodně oblíbené. A afirmace vlastně slouží k tomu, že já si pomocí nějaký větičky upravuju vibrace v těle. To znamená, odříkávám nějakou větu, mm-hmm. i když řeknu úplně nějakou takovou tu mainstreamovou klasiku, stojím před zrcadlem a říkám, že jsem krásná, jsem mm-hmm. krásná, tak pokud to nerezonuje s mým srdcem, tak já se dostávám do rozporu. Tím pádem vlastně si tu vibraci víc rozbíjím, než si ji spravuju. Mm-hmm. Takže nejdřív vlastně proces sebepřijetí a pak až teprve se můžu říkat, že jsem krásná a pak mi ta afirmace pomáhá. Ale na to se často zapomíná a často ty lidi si říkají afirmaci, která vlastně s nima nesouhlasí. Tím pádem se vytváří vnitřní rozpor a má to úplně jiný účinek, někdy až kontraproduktivní. Tak jo. Tak díky moc za rozhovor. Díky, že jsi s námi sdílela zkušenosti. Tak někdy příště dokonce uvidíme. Taky se těším. Ahoj.